chlap. Ježiš, počkej, klid, holky, sedněte si v klidu, proboha, jak by se tam dostal? Branka je otevřená, on tam chodí po záhoně a čuchá ke kytkám uchyl. Ten Vašek zase nezavřel branku, já ho fakt přetrhnu, tak co budeme dělat? Tak já nevím, je doma Karel, když ho musí vyhodit. Ale Karel je právě úplně nepoužitelný. A tak já předpokládám, že jsi zavřela vchodový dveře. Haló? Ne, to je on, jen už je v domě. Ježišmarja. To je někdo. Počkej, já tam půjdu, ty zůstaň tady. Nikam nechoďte a kdybych třeba nějak hodně zařvala, tak zavolej policii. Neboj. Jste tam dole? Haló? Kdo jste? Co chcete? Vypadněte, vypadněte. Klid, vypadněte klid, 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 klid. Já jsem doktor. Standa, Galán. Opatrně, opatrně s tím nožem, ano. A víte co, radši mi ho dejte, ať si neublížíte. Ten by zajel, co? No, to teda. Obsah kapes. Prosím? Obsah kapes. Co jste tady sebrali? Dělejte obsah kapes. No, asi ne, nic. Já nekradu, tady ani nic nemáte. Proč jste tady? Proč jste sem přišel, sakra? Já hledám pana Karla. On utrhl nějakému dítěti ucho a teď má z toho trauma. Karel vás pozval? Jo. Ne, Karel, ne, je jedna známá. Jaká známá? Čus! Bylo otevřeno! Standa, ty už jsi tady? Ahoj. Ahoj. Tahle známá. Ano, tahle. To je Standa. Standa Galán. Jak jsem k němu chodila s tím mým ADHD. Poprosila jsem ho, aby se podíval na Karla. Markéto, zapomněla jsi nám to říct. ADHD. Yes. Máte nádherně voňavé květiny.